Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné středeční odpoledne vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. No a vítám vás u našeho pravidelného středečního zpravodajského pořadu Geopolitan. Jaká jsou dnešní témata? Brusel učinil další krok ke zrušení národních států. Evropský parlament bude v květnu hlasovat o novém volebním zákoně do Evropského parlamentu. Německý ministr zdravotnictví měl dostat ochutnat vlastních koronavirových nařízení. V Německu byl údajně naplánován únos ministra zdravotnictví Lauterbacha. Další data: Huntera Bidena obnovena. Jack Maxi obnovil 450 GB smazaných souborů Huntera Bidena. Chris Coons je Bidenovým nejbližším spojencem v Senátu. Americký senátor chce poslat na Ukrajinu další americké vojáky. Zelenský tak ten nechce uznat nezávislost dvou donbaských republik. Na Donbasu začala ruská ofenzíva. Levicové skupiny a mladí Arabové se střetli s policií. Nepokoje po celém Švédsku během velikonočních dnů. Právo na svobodu projevu v Německu, tak to platí pouze v případě, že je schváleno úřady. Německá justice totiž zahájila přes 140 trestních řízení proti proruským demonstrantům. No a tržby z prodeje, tak ty jsou zaúčtovány v miliardách. Ukrajina totiž to vyzývá sice k bojkotu Ruska, ale zároveň vydělává miliardy na ruském plynu. Nový pokus o plošné očkování nebo čirý nesmysl. Německý ministr zdravotnictví Karl Lauterbach sní o zabijácké variantě. Samozřejmě má na mysli koronavirus. No a o čem média raději mlčí? 95% maďarských voličů si nepřeje genderovou výchovu. Válka způsobí kolaps světové ekonomiky. Německé mínus je obzvlášť velice zřetelné. A to české to bude podobné. Brusel učinil další krok ke zrušení národních států. Evropský parlament bude v květnu hlasovat o novém volebním zákoně do Evropského parlamentu. Centralismus Evropské unie je opět na vzestupu. V květnu má EU parlament v Bruselu hlasovat o reformním volebním balíčku. Jde zde o nadnárodní seznamy poslanců. To dále odcizí poslance Evropského parlamentu od jejich domovských regionů. No a občany zase od europoslanců. Občan členského státu dostane možnost volit europoslance z úplně jiného členského státu Evropské unie. Další krok k centralizovanému superstátu Evropské unie je na spadnutí. Na žádost španělského socialistického europoslance Domence Ruize Deve si podpořili výbor Evropského parlamentu pro ústavní otázky koncem března 19 proti 9 hlasům legislativní iniciativu, která nahrazuje platný volební EU zákon voleb do Evropského parlamentu. No a zprávy přinesly německý Börsenzeitung a nebo rakouský Wochenblick. Aby podpořili veřejnou evropskou debatu, navrhují europoslanci soubor minimálních standardů, které by údajně měly být respektovány ve volbách do EU. Každý občan Evropské unie starší 18 let by měl mít právo kandidovat a pro velké volební obvody s alespoň 60 mandáty by měl být zaveden povinný volební práh ve výši alespoň 3,5%. Text také stanovuje,
9. květen jako společný evropský den hlasování ve všech členských státech. Členské státy by měly zajistit, aby se evropským volebním orgánům dostalo stejného zacházení a stejných příležitostí jako vnitrostátním politickým stranám a aby na hlasovacích lístcích používaných při volbách byla stejná viditelnost názvů, akronymů, symbolů a log těchto orgánů. Všichni občané, včetně lidí se zdravotním postižením, by měli mít rovný přístup k volbám. Vždy by měla tedy podle tohoto zákona existovat možnost volit poštou, takže korespondenční hlasování, aby mohli své volební právo tedy údajně uplatnit například občané žijící v zemích mimo Evropskou unii. Rovnost pohlaví by měla být na kandidátních listinách povinná. Celoevropské seznamy kandidátů by měly předkládat evropské volební orgány, jako jsou koalice vnitrostátních politických stran anebo vnitrostátní volební sdružení nebo evropské politické strany. Tyto seznamy musí brát v úvahu zeměpisné zastoupení, aby menší členské státy tedy nebyly v konkurenční nevýhodě. Podle europoslanců bude za registraci kandidátek zodpovědný nový evropský volební orgán. No a mimo jiné zde jde v duchu Global Governance i o nadnárodní seznamy. To přerušuje vazby mezi členy parlamentu a jejich zeměmi a regiony původu. Srozumitelně to znamená, že v České republice můžete volit španělské nebo francouzské poslance, aniž byste věděli, co chtějí, a aniž byste si byli jisti, že vědí, co chtějí čeští voliči. Co ví poslanec parlamentu z Katalánska o problémech v Čechách nebo na Moravě? Co ví europoslanec z Normandie o přání občanů ve Slezsku? Schválením této připravené legislativy budou ještě více potřeby zemí a regionů upozaděny. No a německá AfD a rakouská FPÖ patří mezi strany, které už avizovaly odpor. Stále je možné ovlivnit rozhodnutí v EU parlamentu ve prospěch regionu a národních států. Stanoviska politických stran České republiky nejsou známa. Hlasování proběhne již 9. května. Německý ministr zdravotnictví měl v uvozovkách dostat ochutnat vlastních koronavirových nařízení. V Německu měl být údajně naplánován únos ministra zdravotnictví Karla Lauterbacha. V Německu měli tedy údajně takzvaní hříští občané Reichsbürger a odpůrci koronavirových nařízení přes četovací skupinu služby pro zasílání zpráv Telegram plánovat útoky pomocí výbušnin a únos ministra zdravotnictví Karla Lauterbacha. Jeden z hlavních podezřelých pochází z Porýní Falcka. Podle dostupných informací chtěla skupina spolkového ministra unést, aby mu dala ochutnat jeho vlastní koronavirová opatření. Prý mu ale ublížit nechtěli. V této souvislosti byl na 4 podezřelé osoby vydány zatykače. Minulý čtvrtek oznámil nejvyšší státní zástupce v Koblenz. Obvinění nepodali žádné informace a jsou umístěni v různých vazebních věznicích v Porýní Falcku. Všichni podezřelí byli zatčeni minulou středu v rámci celostátních pátráních. Jedním z hlavních podezřelých je 55-letý muž z Neustadt an der Weinstraße. On a ostatní zatčení jsou obviněni z přípravy závažného násilného činu nebezpečného pro stát a z porušení zákona o kontrole zbraní a válečných zbraní. Nejvyšší státní zástupce z Koblenz vyšetřuje celkem 12 mužů a žen.
podle generálního prokurátora Jürgena Brauera chtěli útokem na rozvodny a elektrická vedení způsobit celostátní výpadek elektřiny, aby vyvolali podmínky podobné občanské válce. Obvinění chtěli podle vyšetřovatelů tohoto chaosu využít ke svržení demokratického systému v Německu a následně převzít vládu. Skupina navíc plánovala unést ministra zdravotnictví Karla Lauterbacha a vypnout jeho bodyguardy v akci nazvané Klabutemann. Sám Lauterbach na Zelený čtvrtek poté, co se o plánech dozvěděla široká veřejnost, prohlásil, že se údajnými plány únosu nenechá zastrašit. Cituji Karla Lauterbacha. Někteří popírači covidu se nezabývají potíráním očkování nebo koronavirovými nařízeními. Bojují proti našemu základnímu demokratickému řádu, uvedl německý ministr zdravotnictví pro deník Bild am Sonntag. Poděkoval vyšetřujícím orgánům a spolkovému úřadu kriminální policie za dobrou ochranu a dohled. Z toho jsem samozřejmě těžil a jsem za to velmi vděčný, řekl ministr Lauterbach. No a na Twitteru ještě napsal: chci i nadále zbližovat odpůrce a příznivce mé práce, ale nedám průchod násilí. No samozřejmě, že německý kancléř Olaf Scholz se za Lauterbacha postavil a na Twitteru napsal: moje solidarita je s Karlem Lauterbachem. Každý v Německu může vyslovit svůj názor, ale naše práva na svobodu mají své hranice. Ty jsou překročeny, když hrozí násilí. Budeme bojovat proti nepřátelům naší demokracie všemi prostředky právního státu. Plány 12 podezřelých ve věku 41 až 55 let podle státního úřadu kriminální policie v minulých dnech dostaly tedy prý jasné obrysy. Skupina podezřelých chtěla údajně nakoupit zbraně, miny a ochranné pomůcky za desítky tisíc eur. První předání dvou zbraní Kalašnikov a pěti pistolí se mělo uskutečnit ve středu v Neustadt an der Weinstraße v Poríni Falsku. Tato akce byla ale podle německé veřejnoprávní televize SWR pastí na vyšetřovatele. Podezřelá osoba, jenž měla zbraně nakoupit, stejně jako další dva muži, byla ve středu v Dolním Sasku a Braniborsku zatčena. Vyšetřovatelé uvádějí jako hlavní podezřelé tři muže a také další osobu, která je momentálně v zahraničí. Ti údajně zorganizovali nákup zbraní a potřebné peníze. Ve středu byl v Bavorsku, tedy minulou středu, zatčen další podezřelý. Policisté celostátně prohledali celkem 21 domů a bytů a zajistili mimo jiné datové nosiče, počítače a mobilní telefony v Bádensku-Württembersku. 12 obviněných se údajně organizovalo do několika pravicově extremistických telegramových skupin, včetně skupin nazvaných United Patriots a Active Patriots. Politický časopis veřejnoprávní ARD Report Mainz má četné četové historie z druhé skupiny. Ukazují hrubý světonázor mezi pravicovým extremismem, preperskou ideologií a odmítáním koronavirové politiky. Jednotliví členové skupiny fantazírovali o pokusech o atentát na politiky, vyměňovali si tipy, jak vyrobit jed a jak si zorganizovat a pořídit zbraně.
Podle informací Report Minds se jednotliví příznivci této skupiny několikrát setkali i v reálném životě, aby upevnili své organizační struktury. Minister vnitra Porýní Falcka Roger Levens ve čtvrtek uvedl, že případ jasně ukázal, že mezi popírači koronaviru, postranními mysliteli, to jsou ty Querdenker, a říšskými občany Reichsbürger, jsou násilní radikálové, kteří se zjevně ani nestrachovali před ozbrojováním a souvisejícími potenciálními útoky. Toto je pravicový terorismus. Takto politickou situaci zhodnotil Levens. No a případ podle zemského ministra vnitra také ukazuje, že naše bezpečnostní architektura funguje. Vyšetřovací úspěch přišel z Porýní Falcka. Rozhodující informace přišla z Úřadu pro ochranu ústavy Porýní Falcka. Občané si mohou být jisti, že je stát ochrání, jak dodal zemský minister Levens. No a spolková ministryně vnitra vidí v ohrožení nový stupeň eskalace. Vyšetřování odhalilo vážnou teroristickou hrozbu, uvedla ministryně vnitra Nancy Faeserová. Ozbrojení hříští občané a radikalizování popírači koronaviru sdílejí bezmeznou nenávist k demokracii, našemu státu a lidem, kteří se zastávají naší komunity. Fantazie o svržení vlády a plány únosu odhalily novou kvalitu hrozby. Čelíme této hrozbě se vší ústavní důsledností, řekla spolková ministryně vnitra Faeserová. Karl Lauterbach, ministr zdravotnictví, ale samozřejmě unesen nebyl. A pokud jste si, vážení posluchači, všimli, tak celý tento článek byl plný slov údajně, možná, diskutovali a domlouvali se a tak podobně. A samozřejmě toto je velké varování pro ty, kteří by fantazírovali, jak je ve článku uvedeno, jenom fantazírovali a napsali to, tak tady je velký varovný zvednutý prst, aby nefantazírovali písemnou formou. Mohlo by je to stát obvinění z terorismu. A jdeme dál, podíváme se na naše dlouhodobé téma a to je rodina Bidenova, protože byla obnovena další data Huntera Bidena. Jack Maxey, ten obnovil 450 GB smazaných souborů právě syna amerického prezidenta Huntera Bidena. Bývalý kolega a moderátor Steve'a Bannona Jack Maxey uprchl do Švýcarska se svou kopií pevného disku notebooku Huntera Bidena, odkud obnovil 450 GB smazaných souborů. Jejich části plánuje od tohoto víkendu zveřejňovat. Maxey hovořil s Ursem Gerigerem ze švýcarského zpravodajského portálu Weltwoche. Podle Maxeyho jeho IT technici obnovili 450 GB smazaných souborů, včetně 80 000 nových obrázků a videí, cituji, na které jsme se opravdu nechtěli dívat kvůli obavám, co na nich může být. Maxey má také 200 až 300 000 textových zpráv a obnovených 150 000 smazaných e-mailů. Zdá se také, že Hunter Biden, syn amerického prezidenta Joe Bidena, má na všech mobilních telefonech své rodiny nainstalovaný spyware, což znamená, že máme 5 nebo 6 Bidenových mobilních telefonů, které byly naklonovány. Je to opravdu děsivé, řekl Maxey. Maxeyho tým také našel
kořenové certifikáty amerického ministerstva obrany, které podle všeho umožnili Hunterovi přístup k e-mailovým serverům Pentagonu, včetně certifikátů s administrátorskými právy, řekl Maxi. Data nalezená na notebooku pokrývají období od roku 2009 do roku 2019. Maxi přijel do Švýcarska z USA před měsícem, protože se obával o svou bezpečnost, řekl Ursi Gerigerovi ze švýcarského Weltwoche. Ve Švýcarsku se pokusil kontaktovat americkou ambasádu v Bernu, aby osobně promluvil s bezpečnostním důstojníkem na místě, ale oni se mu už nikdy neozvali. Strávil jsem většinu svého druhého týdne tady ve Švýcarsku tím, že jsem se snažil najít na ambasádě někoho, kdo by mě vyslechl, řekl Maxi. Po několika telefonátech od jednoho kontaktu jsem se konečně dostal k vyššímu štábnímu důstojníkovi v Pentagonu. Nakonec mě poslechl a druhý den jsem zjistil, že ty certifikáty sundali. Tentýž generál varoval Maxiho: musíš udržet svou rodinu v bezpečí, protože tito lidé se nezastaví před ničím, aby tě zničili proto, aby se tyto věci nedostaly ven. Maxi se také pokusil kontaktovat generálního prokurátora státu Delaware Davida Weisse, který vede vyšetřování podvodů a daňových podvodů Huntera Bidena a mluvil s jedním z tamních žalobců. Nabídl jsem mu spolupráci, ale nikdy se už neozval. Maxi ukázal novináři Weltwoche Urzu Gerigerovi, který má nyní také kopii dat, jak nabutovat pevný disk Huntera Bidena z libovolného Apple MacBooku. Je vysloveně trapné, že heslo Huntera Bidena k počítači bylo password, tedy heslo. Maxi ukázal e-mailovou komunikaci mezi Hunterem Bidenem a bývalým šéfem FBI Louisem Freehan, kteří žádali o pomoc skorumpovanému francouzsko-izraelskému miliardáři Bennymu Steinmetzovi, který byl v roce 2021 zatčen v Rumunsku a odsouzen za korupci ve Švýcarsku. Steinmetz je partnerem nechválně známého izraelského konzultanta SPÖ z Dirty Campaigning, Tala Silbersteina, o kterém se často říká, že měl, tedy nepotvrzenou, roli v rakouské aféře na Ibize. Silberstein byl v roce 2020 v Rumunsku v nepřítomnosti odsouzen k 5 letům vězení. Hunter Biden obchodoval s mezinárodními zločinci od Latinské Ameriky po východní Evropu, prohlásil v pořadu Maxi. V únoru 2021 byl Maxi kontaktován americkými zpravodajskými službami a varován, že je kvůli datům z notebooku v ohrožení života. Bylo mi řečeno, Jacku, že musíš zveřejnit dostatek informací, aby věděli, že můžeš zveřejnit cokoliv. Nikdy bych ale nezveřejnil všechno, protože chci chránit ženské oběti, které jsou vidět v celém tomto notebooku. Maxi pro Daily Mail řekl, že před jeho domem v tu dobu parkovala černá SUV. Bývalí zpravodajští důstojníci, kterým dal data, dostávali podivné telefonáty. Žádné zpravodajství nechtělo zkoumat data z notebooku, řekl Maxi, dokud se o tom nezmínil právě Daily Mail. To je důvod, proč Maxi zveřejnil 8000 e-mailů na 5 různých Dropboxech, jak vysvětlil, jeden na Novém Zélandu, 2 v USA, 2 ve Spojeném království. Žádný z těchto Dropboxů nebyl online než déle než 70 minut. Některé byly pryč za 5 minut. Z toho Maxi vyvozuje, že zpravodajské služby zemí v uvozovkách 5 očí provádějí prohledávání mezi paměti internetu, aby tato data našli. Jediný server, který nebyl smazán, byl podle Maxiho Swiss Transfer.
Měl jsem 5 až 10 000 stažení a najednou mi zmizela černá SUV před domem. Jsem za to Švýcarům velmi vděčný. Když přemýšlel o tom, která země je nejbezpečnější pro další vyhodnocování dat z notebooku, rozhodl se proto pro Švýcarsko, jak sám Maxi říká. Když Maxi začal tento měsíc zveřejňovat data o Ukrajině na internetu, podle novináře Urse Geringera dokonce Swiss Transfer data do 2 dnů odstranil. Zveřejnili jsme 253 souborů týkajících se Metabiota, společnosti, která provozovala biolaboratoře na Ukrajině s Hunterem Bidenem a Pentagonem, řekl Maxi. Proč byly vůbec drženy biologické válečné látky z bývalých sovětských zásob? Proč nebyly zpopelněny první den? Tyto dokumenty jsme zveřejnili, aby je lidé mohli posoudit sami a nemuseli věřit jenom vládě USA. V každém případě má Putin mnohem větší právo na tyto biologické laboratoře na Ukrajině, než my na zbraně hromadného ničení v Iráku, řekl Maxi. Podle Maxiho však Swiss Transfer nyní soubory Metabioty opět odstranil kvůli takzvanému porušení zásad. Všichni jsme znepokojeni tím, že Švýcarsko podle všeho opustilo svou neutralitu, dodal Maxi. Do konce týdne, tedy tohoto, se snaží spustit server, kde si svět bude moci prohlížet tato data v prohledávatelné podobě. Podle internetového průkopníka kima.com byla data nyní předána WikiLeaks, aby se Maxi zbavil tlaku od švýcarského IT forenzního týmu. Chris Coons je Bidenovým nejbližším spojencem v Senátu. Americký senátor chce poslat na Ukrajinu další americké vojáky. Chris Coons je senátorem z amerického státu Delaware a je považován za nejbližšího spojence Joea Bidena v Senátu. Podle rozhovoru z minulé neděle pro CBC chce vyslat na Ukrajinu další americké pozemní jednotky. Pokud jde o domácí a hospodářskou politiku, tak zde jde pro Bidenovu administrativu všelijak možně, jenom ne hladce. Inflace a nezaměstnanost rostou, stejně jako riziko recese a preference Sleepy Joe a jeho politiky prudce klesají. V takových situacích se vlády USA uchýlily k tomu, co v minulosti považovali za všelék s nepěknou pravidelností – k válce. Nejinak tomu je u Bidena a jeho stranických kolegů. Už týdny zapalují oheň na Ukrajině a svými slovními eskapádami na místě vyhrocují situaci. První vojenští poradci z USA jsou již na Ukrajině na místě. Tak to tehdy začalo ve Vietnamu. Nyní chce také americký senátor Chris Coons, nejbližší spojenec Joea Bidena v Senátu, podle rozhovoru pro CBC z minulé neděle pravidelně vysílat pozemní jednotky ozbrojených sil USA právě na Ukrajinu. Coons prohlásil: Americký lid se nemůže odvrátit od této tragédie na Ukrajině, pokud ho zastavíme. Coons si je jistý, že akce ruských jednotek na Ukrajině vyžadují přímou vojenskou intervenci USA. Je v tom však docela sám. Přes 60% Američanů odmítá Bidenovu politiku vůči Ukrajině a 75% Američanů si nepřeje, aby kvůli Ukrajině byl vyprovokován konflikt s Ruskem. Ani jeden ze 4 občanů USA není pro vyslání amerických vojáků na Ukrajinu. A na Ukrajině ještě zůstaneme, protože Zelenský
nechce uznat nezávislost dvou donbaských republik. No a na Donbasu začala ruská ofenziva. Od roku 2014 lidé ve dvou donbaských republikách Luhansk a Doněck bojují za svoji nezávislost. Většina obyvatel ruského původu ofenzívu ruské armády vítá a vojáky považuje za své osvoboditele. Zelenský naopak nechce stále uznat nezávislost těchto dvou donbaských republik. Na jaře 2014 vyhlásily dvě donbaské republiky Luhansk a Doněck svou nezávislost a tím i odtržení od Ukrajiny. Tehdejší ukrajinská vláda pak dala do pohybu národní armádu, obsadila dvě oblasti obývané převážně lidmi ruského původu a pokusila se zničit hnutí za nezávislost a jeho příznivce. To se nepodařilo, odpor ve dvou donbaských republikách nedokázaly ukrajinské invazní síly zlomit. Stále více ruských sil se v současné době přesouvá do dvou republik Donbasu, což nutí ukrajinskou armádu k ústupu. Obyvatelstvo v regionu vítá postup ruských jednotek a vidí je jako osvoboditele z osmiletého útlaku. Přestože jeho armáda ve všech relevantních sektorech ustupuje, ukrajinský prezident Zelenský špatně odhaduje situaci a, jak nedávno znovu zdůraznil, odmítá uznat nezávislost obou států. Místo toho vydává hesla o vytrvalosti a obětuje tak své vojáky, jako například v Mariupolu. Město na Azovském moři patří od svého založení v roce 1938 k Doněcké oblasti. Od roku 1932 do roku 1938 byly obě oblasti Doněck a Luhansk sloučeny. Mariupol je s téměř 500 000 obyvateli druhým největším městem regionu. Zhruba 70% obyvatel města je ruského původu. Během posledních 8 let mnoho etnických ruských obyvatel Mariupolu uprchlo do Ruska v naději na brzký konec války a návrat do své vlasti. Je však otázkou, zda k tomu tak rychle dojde. Zbytky ukrajinských vojáků jsou stále v ocelárně v Mariupolu a poháněni svým prezidentem odmítají složit zbraně. Ruské jednotky mezitím postupují v ostatních částech Luhanské republiky i Doněcké republiky, aniž by narážely na výraznější odpor. A nyní se z Ukrajiny přesuneme do Švédska, protože tam se o Velikonocích děly opravdu velice zajímavé věci. Levicové radikální skupiny a mladí Arabové se střetávali s policií. Nepokoje byly po celém Švédsku, a to během velikonočních dnů. Během velikonočních dnů docházelo na mnoha místech ve Švédsku k vážným střetům mezi policií a levicovými skupinami s mladými Araby, kteří byli s nimi spojeni. Házelo se kameny a zápalnými lahvemi. Policisté museli několikrát použít střelné zbraně. Poklidné velikonoční oslavy, no tak ty měly na mnoha místech ve Švédsku v posledních dnech hodně daleko. Levicové radikální skupiny a gengy mladých Arabů, které se s nimi spojily, se v několika městech pustili do vážných potyček s policií. Na policisty byly házeny kameny a zápalné lahve. Policisté se těmto útokům museli bránit i střelnými zbraněmi. Spirála násilí začala v pátek večer v Rinkeby, čtvrti západně od hlavního města Stockholmu, kterou obývají převážně migranti z arabských zemí. Zabránit tam šíření
bylo násilí bylo možné pouze cíleným a rychlým nasazením bezpečnostních složek. Zatčeno bylo 8 lidí a 2 policisté byli zraněni. Nepokoje v Örebro začaly téhož večera a pokračovaly po celý víkend. Gang Arabů tam obsadil policejní autobus. Chvilku se s ním projeli, než ho poté zapálili. Kvůli použití zápalných lahví padla za oběť plamenům další 3 policejní vozidla. Policie zde musela několikrát použít střelné zbraně, aby dostala situaci pod kontrolu a udržela násilný dav, který se mezi tím rozrostl na několik stovek lidí pod kontrolou. I v Malmo docházelo ke střetům mezi levicovými skupinami, včetně jejich arabských spojenců a policií. Zde vzplanuly nepokoje na shromáždění skupiny Stramkurs, která bojuje za ukončení nekontrolované imigrace do Švédska, zejména tedy potom z arabských zemí. Levicoví radikálové a Arabové házeli kameny na policisty a zapalovali auta. Stejné nebo podobné scény se odehrály v Linköpingu a Norrköpingu, kde také radikální levičáci a Arabové bojovali s policií. Všude musela policie použít střelné zbraně, aby zastavila tento rozzuřený dav. Mnoho lidí bylo zatčeno a mnoho lidí bylo převezeno do nemocnic s lehkými až středně těžkými zraněními. Střety si naštěstí tentokrát nevyžádaly žádné oběti. A nyní se podíváme do Německa. Právo na svobodu projevu v Německu tak to už zřejmě platí pouze v případě, že je schváleno zdejšími nebo tamními úřady. Německá justice zahájila přes 143 trestních řízení proti proruským demonstrantům. Německá justice opět zahajuje velký útok na právo na svobodu projevu. V současnosti zahájila přes 140 trestních řízení proti účastníkům proruských demonstrací. Mnohé z nich zahrnují obvinění z používání zlověstného symbolu Z. S tímto postupem se v České republice setkali již dříve i tamní občané. Nikdo přesně neví, o čem to zlověstné Z vlastně je a co znamená. Nachází se na ruských vojenských vozidlech rozmístěných na Ukrajině. Toto písmeno neexistuje ani v azbuce, ale jeho používání se jaksi osamostatnilo. I na kosmodromu Bajkonur je napsané nadrozměrné Z. Objevuje se všude v Rusku, na zdech domů, v reklamě, na profilech sociálních sítí. V podstatě nikdo neví, kde se tento symbol vzal. Jen pár německých politiků z tradičních starých stran a německého soudnictví, které je na nich závislé samozřejmě, se cítí nuceno chtít vědět více. Použití symbolu Z definují jako trestně relevantní skutečnost, protože zmíněné Z bylo v minulých dnech použito i na četných proruských akcích, tedy v Německu, tak zahájili justiční orgány v několika spolkových zemích proti zúčastněným více než 140 trestních řízení. Mluvčí justičních orgánů nemůže vznést žádná konkrétní obvinění. Utápějí se v obecných klauzulích nabitých slovy když, pokud a měl by. Dotčení se naopak domáhají základního práva na svobodu projevu zaručeného základním zákonem pro Spolkovou republiku Německo. To by ale dnes v Německu mohlo selhat,
protože nejen od včerejška se v této zemi ukazuje, že toto základní právo mají jen ti, kteří se bezpodmínečně a nekriticky podřídili linii, kterou ti tam nahoře stanovili a podřídili se jí. A jdeme zpátky na Ukrajinu, protože tady máme zajímavou zprávu, která se v mainstreamu zřejmě jen tak neobjeví. Tržby z prodeje jsou zaúčtovány v miliardách. Ukrajina sice vyzývá k bojkotu Ruska, ale zároveň vydělává miliardy na ruském plynu. Téměř každá velká americká a evropská korporace uvalila na Rusko vlastní formu sankcí, i když se některé z nich rovnaly nesmyslným ctnostným heslům sociální spravedlnosti. Samotná Ukrajina přitom na obchodu s Ruskem vydělává miliardy. Lego oznámilo zastavení dodávek hracích stavebnic do Ruska. Nike tak ten uzavřel všechny své obchody, aby zabránil Moskvanům kupovat trička za $75 vyrobená vietnamskou otrockou prací. Airbnb už nepronajímá chaty. Netflix zakazuje Rusům přístup do své knihovny sociálně spravedlivé pedofilie. A Blizzard oznámil, že Rusové nebudou moci bojovat s orky ve World of Warcraft. Seznam takových firem je téměř nekonečný. Podle ostrého komentáře a analýzy Daniela Greenfielda na svém blogu Volodymyr Zelenský cestoval po světových vládách a vyzýval k přísným sankcím vůči Rusku. Zelenský vyzval americký senát, aby zakázal dovoz ruské ropy a odebral Rusku status doložky nejvyšších výhod. Podle aljašského senátora Dana Sullivana Zelenský tvrdil, že jednou z nejúčinnějších sankcí by bylo zastavení nákupu ruské ropy a plynu kdekoliv na světě. Zelenský na svém virtuálním zasedání s japonským parlamentem zákonodárcům řekl, že je nutné odstranit společnosti z ruského trhu, aby peníze nešly ruské armádě. Vůdce země, která zůstává klíčovým obchodním partnerem Iránu, ve svém agresivním projevu k izraelskému Knesetu prohlásil. Proč se Izrael zdržel sankcí proti Rusku? Odhaduje se, že Rusko vydělá na vývozu plynu do Evropy $400 milionů denně. Ruská státní energetická společnost mezitím platí ukrajinské státní energetické společnosti v tvrdé měně. Bez exportu energie by Rusko nebylo schopno financovat současnou válku, platit platy svým vojákům a všem lidem, kteří v současnosti podporují Putina. Okamžitě by to ovlivnilo podporu režimu a proto nechtějí tento tok příjmu odříznout, uvedl výkonný ředitel Naftogazu. Nebyla by to rozumnější forma sankcí, než bojkotovat Dostojevského, komentuje Greenfield. Ukrajina má schopnost kdykoliv zastavit tok ruského plynu. Naftogaz tvrdí, že Rusové by prostě použili jiné ropovody, ale proč to neudělají Ukrajinci? Proč Rusko platí miliardy invazní zemi, které lze použít k financování její obrany? Se $400 milionů denně by si mohl koupit spoustu kostek Lega, honorář Netflix a tenisky Nike. Putin to moc dobře ví a proto požaduje, aby mu Německo a další evropské země platili za plyn v rublech. Vzhledem k tomu, že Evropané již od začátku války zaplatili Rusku za plyn kolem $13 miliard, blafuje je, dodává Greenfield sarkasticky. Mezitím ukrajinští energetici nabádají všechny ostatní,
aby bojkotovali ruskou energetiku. Sami si ji ale berou ve velkém. Evropa a Ukrajina požadují od Američanů oběti, protože nadále obchodují právě s Putinem. No a znovu se vrátíme do Německa a ke Karlovi Lauterbachovi, německému ministru zdravotnictví. Německý ministr zdravotnictví Lauterbach, od kterého se odvíjí i koronavirová politika v České republice, totiž sní o zabijáckém mutantovi. V rozhovoru popisuje německý ministr strachu Lauterbach své sny o podzimu. No a potom opět všichni tedy opět nasadíme roušky. Zatímco počet takzvaných nových infekcí neustále klesá, podle institutu Roberta Kocha, hladina adrenalinu ministra zdravotnictví Karla Lauterbacha neustále stoupá. Ze strachu, že ho moderátorka nejsledovanějšího politického pořadu v Německu Anne Will už nebude chtít pozvat do vysílání. Politik německé SPD, sociálních demokratů, se středoškolským doporučením tedy předpovídá opět hororovou budoucnost. Po dobrém létě nám velké díry v proočkovanosti mohou způsobit těžký podzim, spekuluje opět spolkový ministr a pokračuje. Pak budou případy přibývat, pak pravděpodobně přibudou nové mutace nebo se prudce zvýší počet případů s omikronovou infekcí. Nepřímo Lauterbach prozrazuje důvod své domněnky. Zákon o ochraně před infekcemi, takzvaný Infektionsschutzgesetz, s neúspěšným povinným očkováním. Lauterbach si stěžoval na Bundestag, parlament, který mu odmítnutím povinného očkování způsobil hořké zklamání. Proto musíme do té doby znovu revidovat zákon o ochraně před infekcemi, požaduje Lauterbach. Zákony založené na nepodložených spekulacích. Přesně tak, jak jsme u Lauterbacha zvyklí. No a samozřejmě, jak víme, nebo jak si dobře pamatujeme, tak jakmile se novelizuje Infektionsschutzgesetz v Německu, okamžitě, nebude to trvat ani týden, tak jako na posledně tomu tak bylo, se bude novelizovat opět, samozřejmě ještě k horšímu, i český pandemický zákon. Lauterbach si je samozřejmě jistý, že roušky budou v interiéru opět povinné. V současné době platí požadavky na roušky pouze v několika oblastech a ne všude. Od 23. září by měla tato opatření definitivně padnout. Pro Karla Lauterbacha naprosto nemyslitelné. Je nepředstavitelné, že by se on, Karl Lauterbach, najednou stal nedůležitým. Ve skutečnosti je spolkový ministr zdravotnictví měsíce pozadu za vývojem. Lauterbach neočekává vakcínu, která je ušitá na míru omikronu po dobu 5 měsíců. Lauterbach samozřejmě nemůže říci, zda a jak dobře vakcína funguje, ale dostaneme vakcínu, která chrání před omikronovými variantami. Očekáváme, že dostupná bude již v září. Pak se Lauterbach skutečně rozjel. Je docela možné, řekl, že dostáváme vysoce nakažlivou omikronovou variantu tak smrtící jako delta. To by byla naprosto zabijácká varianta. Tento výrok vyprovokoval německého virologa Jonase Schmidta Hanasita na Twitteru k otázce. Co jsou to vlastně zabijácké varianty?
Takový popis koronavirových variant neznají ani ve Světové zdravotnické organizaci WHO, no a ani to nezjistil zdravotní úřad Evropské unie ACDC. Když politik CDU Erwin Rüdl tweetuje, že Lauterbach, cituji, se musel přeci poučit ze svých chyb a chybných úsudků, projevil tím určitou naivitu. Lauterbach se nikdy nic nenaučil a nikdy se z ničeho neponaučil. Vždy jen čeká na absolutní zabijáckou variantu, která by z něj udělala absolutního ministra. Vývoj koronavirové politiky v Německu je pro Českou republiku zásadní. Podle německého zákona o ochraně před infekcemi byl sepsán i český pandemický zákon, respektive jeho poslední novela. No a Fialova vláda se řídí stejně tak, jako se řídila Babišova vláda, kroky německého Robert Koch institutu. O čem média raději mlčí? 95% maďarských voličů si genderovou výchovu nepřeje, takže k závěru aspoň jednu pozitivní zprávu. Viktor Orbán byl, jak všichni víme, znovu zvolen se silnou většinou premiérem Maďarska. Jak česká, tak německá veřejnoprávní média podle očekávání reagovala většinou urážkami. Další výsledek voleb však zadržela. Pro genderově opilou elitu Evropské unie to ale nevypadá dobře. Maďarské prezidentské volby jsou za námi. Při kvóru 53% nemohl být výsledek pro bývalého a nyní opět současného premiéra Maďarska Viktora Orbána jasnější. Schromážděný etablovaný tisk si ve skutečnosti přál jiný výsledek. No a nyní se rozčiluje. Stejně jako při zvolení Donalda Trumpa nad drzou tvrdohlavostí Maďarů, kteří dali přednost pravicově konzervativní straně Fidesz. A to i přesto, že ostatní strany, z nichž většina byly levicové bloky, tvrdě tlačili na Orbána tím nejlepším způsobem populární fronty. Nakonec se aliance sešla na ubohých 35%. Současně s parlamentními volbami se konalo, a o tom se právě moc neví, nebo tedy vůbec, kontroverzní referendum o Orbánovo zákoně o sexuální výchově pro děti. V době před etablovanými médii hodně očerňované. Aby Maďarsko zastavilo propagandu gay a lesbických skupin ve školách, dovolává se práva rodičů rozhodovat o výchově svých dětí. Podle Orbána slouží protiopatření proti pornografii médií k ochraně dětí. Evropská unie samozřejmě vidí věci jinak a kritizuje, zejména v osobě předsedkyně komise von der Leyenové, údajné propagování homofobie a nenávisti a dokonce označuje Maďarsko za nedemokratické. Lidé vidí věci jinak. Účast v referendu zaostala za očekáváním na méně než 50%, a nelze ji tedy označit za reprezentativní. Ale přesto by to mělo lidi přimět, aby se posadili a vzali jednu věc na vědomí. 95% voličů se postavilo proti myšlence, že by sexuální výchově měla dominovat témata LGBT a hlasovalo pro zachování Orbánova zákona na ochranu dětí. Německá média hlasování s překvapivou jednomyslností potlačila. Bojíte se, že by občané mohli požadovat podobné referendum jako Maďaři?
Tak a nyní se ještě podíváme na zprávu, kterou přinesl německý mainstream deník Die Welt. A ta pojednává o otázce, nebo ne o otázce, ta dává odpověď na budoucí vývoj. Válka totiž to způsobí kolaps světové ekonomiky. Německo půjde do těžkého mínusu a tím i Česká republika, která je na Německu samozřejmě absolutně závislá. Měnový fond představil svůj ekonomický výhled, no a ukazuje globální rozsah důsledků války. Německo je jednou z nejvíce zasažených zemí. Ve stejnou dobu se scházejí ministři financí G20. A pozor, Rusko je u toho. Delikátní úkol pro německého ministra Christiana Lindnera. Je to poprvé od začátku konfliktu na Ukrajině, kdy se setkávají ministři financí 20 nejvýznamnějších průmyslových a rozvíjejících se zemí. Tentokrát ve Washingtonu na okraji jarního zasedání Mezinárodního měnového fondu a Světové banky. Setkání je obzvláště výbušné, protože Rusko je součástí G20. Pro Christiana Lindnera se nabízí otázka, jak se vypořádá s tím, když se ruského ministra financí nebo dalších zástupců z Ruska této středy zúčastní některého z jednání. Ať už reálně, nebo alespoň virtuálně. Americká ministryně financí Janet Yellenová již dříve dala jasně najevo, že Spojené státy hodlají bojkotovat některá setkání G20, pokud budou přítomni zástupci Ruska. Nyní je to jasné. Německo bojkotovat nic nebude. Chceme se schůzek zúčastnit i přes možnou přítomnost ruských zástupců, uvedli předem německé vládní kruhy. Rusko nebude přímo ani nepřímo sabotovat důležitou mnohostrannou práci. Během schůzek a po nich Německo určitě vyšle silné zprávy. Neudělá to samo a nenabídne Rusku platformu k obraně své nezákonné invaze. Bude zajímavé sledovat, jak se Lindner bude chovat ve Washingtonu. Je to jeho první oficiální cesta ve funkci ministra financí, která ho zavede z Evropy na velkou scénu mezinárodní finanční politiky. Budeme jasně komunikovat, že Rusko nese plnou odpovědnost za dopady války na globální ekonomiku, uvedli zdroje z jeho blízkosti. Protože na to se Washington zaměří ještě více než na to, zda ruští představitelé vystupují na jednáních a zda tak učiní z předních či druhých šat. V zasedací síni nebo na obrazovce. Hlavním tématem budou ekonomické důsledky války, hrozící hladomory v mnoha zemích. Kromě obrovského lidského utrpení lze důsledky ukrajinské války pro globální ekonomiku shrnout do jedné sumy. Jde o 760 miliard dolarů. Podle aktuálních předpovědí Mezinárodního měnového fondu k hrubému domácímu produktu, který se letos celosvětově očekává, náhle chybí 760 miliard dolarů. Ukazuje to světový ekonomický výhled prezentovaný ve Washingtonu. Globální růst by tak letos měl činit pouze 3,6%. V lednu, před začátkem ruského útoku na Ukrajinu, experti očekávali letošní růst o 4,4%. Na základě světového HDP ve výši 94,9 bilionu dolarů v loňském roce korekce vede ke ztrátě prosperity ve výši zmíněných 760 miliard dolarů. Tak a protože se nám, vážení a milí posluchači, pomalu nachýlil, nebo ne nachýlil, ale vypršel nám čas, tak si tuto zprávu probereme v mimořádném zítřejší
vysílání, protože já jenom doplním, že ta schůzka se koná právě dneska a zítra už budeme vědět, jak tato schůzka dopadla. Já se s vámi pro tuto chvíli tedy pomalu rozloučím, popřeju vám pěkný zbytek večera a příjemný poslech při dalších pořadů Svobodného rádia. A jenom připomenu, že veškeré zprávy, které tu dnes zazněly, najdete i na webových stránkách geopolitan.net a je to venku.